čelně nabourané auto uprostřed silnice v hluboké noci. Kolem nikde nikdo. Jste v klidu, nehejbejte se, jste v klidu. Tajemná nehoda se dvěma vážně zraněnými má překvapivě banální vysvětlení. Rychle jedoucí osobní auto dojíždí na silnici pomalejší nákladní vozidlo. Pravděpodobně se ho chystá předjet. Tato příležitost však v tomto případě nikdy nepřijde. Pomalu jedoucí nákladňák náhle nečekaně přibrzdí. Blížící se řidič ani nestihne dát nohu z plynu. Nákladní vůz se zachvěje, ale bez nejmenších problémů pokračuje dál. Na silnici za ním zůstává vůz se dvěma zraněnými. Nedodržení bezpečnostní vzdálenosti je čtvrtou nejčastější příčinou dopravních nehod za vinou řidiči motorových vozidel. Odpočinutý a soustředěný člověk zareaguje na situaci před sebou za jednu vteřinu, někdy za delší dobu. To znamená, že při 90-kilometrové rychlosti ujede minimálně 25 metrů, než vůbec se šlápne brzdový pedál. Ale ani nadprůměrně rychlá reakce navíc nemusí pomoci, pokud vozidlo, které jede těsně před vámi, má lepší brzdy nebo pneumatiky. Takže trochu přikryjem. Řidiči často věří, že mají přehled i o situaci před vozidlem, na které se bez zlého úmyslu nalepí. Chtějí přece předjíždět, tak se musí co nejlépe připravit. Ale opatrné přibrzdění do zatáčky, srna přebíhající silnici či jiná ze stovek možných příčin mohou vést k tomu, že vůz před vámi udělá něco nečekaného a vy nebudete mít čas reagovat. Doporučený bezpečný odstup je vzdálenost odpovídající dvěma vteřinám jízdy. Vyšší rychlost, větší odstup. A v noci a za špatné viditelnosti je na místě být ještě opatrnější. Jen tak se může řidič vyhnout situacím, které nebude mít pod kontrolou. Dvouvteřinový odstup vám dává jednu vteřinu na vlastní reakci a jednu vteřinu na korekci rychlosti. Stačí ale chvilka nepozornosti nebo horší stav pneumatik nebo brzd a dvě vteřiny vám budou málo. Minimální bezpečnostní vzdálenost odpovídá zhruba polovině údaje na rychloměru. 25 metrů v obci, 65 metrů na dálnici. To je ale jen nutné minimum. Řidiče i spolujezdce ze zdemolovaného vozu transportoval záchranářský vrtulník. Nakonec měli štěstí. V hustším provozu se mohli k nehodě snadno připlést i vozy za nimi. Pokud by si i jejich řidiči říkali, že těch pár metrů jim přece na dobrzdění stačí. O životě a smrti často rozhodují maličkosti. Na silnici to platí dvojnásob. Přitom tady stačilo jen nepodceňovat pravidlo dvou vteřin. Ty to zvládneš, CZ.